Ve chvíli, kdy obraz toho muže, kterého jste následovali od Skelenovy chaty, tak se rozplývá, tak před sebou máte vojenský tábor majedrasních vojáků. Ten, který jste pozorovali ještě před několika hodinami, který jste se rozhodli opustit, tak se do něj vracíte zpátky. Tentokrát ovšem máte, řekněme, úkol, ke kterému se dá přistoupit ale mnoha způsoby. Teď je otázka, jak k tomu přistoupíte vy. Já si jenom teda ujistím, jak velký byl ten tábor. Cca 40? Říkal jsem původně, když to odhadoval Borgaš, že je to cca na, nebo to jsem vlastně říkal tobě. Vlastně jsem jistý. Zhruba na 4, 5, 6 oddílů, to znamená do 60 vojáků očekáváš maximálně. OK, takže útok nebude. To nedáme. Myslím, že samozřejmě oni můžou být rozptýlení po oblasti, jak jste si všimli vlastně předtím, když jste hlídkovali, když jste tady procházeli. Tak ti vojáci jsou třeba i na cestách, jo? Pětice z nich může být 20 km odsud. Jo? Takže... Super. Já mám nápad. Já jsem tam ale nebyl. Rupech mi řekl, jak jsem vylezl z té vody, že o těch dvou z toho království. No jasně, to jsem říkal. Jo, jsem jako super. Tu informaci. On ten z toho království ukazoval, byl zakrvácený a ukazoval někde na ten kopec, s kam jsme přišli. Nemůžeme toho nějak využít, co to znamená, zjistit, co to znamená, nebo zjistit, proč tomu ukazoval. A oni si evidentně rozuměli, buď jeden nebo druhý musel umět řeč toho druhého. Buď ty z království umí ten nebo ten z království umí mádrasky, nebo naopak, tam ten mádrasák umí prostě řeč království. Nevím, nepoznám, který zrovna. No, jako musíme ukrát masku. Jenom, že tu masku má řadový voják. Kterého víme, jak vypadá, protože nám ho ukázal Skellen. Co kdybychom našli toho jednoho vojáka, zaměří se na něho, půjde spát, mu ukradne masku. A jak ho najdeme? Tak budeme muset se dívat, kde by mohl jako jít. Jako. Kdybychom měli štěstí, mohli by ho třeba poslat na hlídku. Kdybychom měli štěstí. Prosím. Prosím. Já teda jenom taková malá myšlenka teďka vyskočila ze zírka mé mysli. Vzhledem k tomu, že ta zhouba, nebo nevím, jak to říct, tady to prokletí, na mě neustále promlouvá a ty zhoubáci na mě odmítli útočit, což pokud si dobře vzpomínám, říkal, že tam na tebe zaútočili. No, po chvíli ano. To znamená, že to neplatí pro nás všechny. Říkal bych si, jo, hele, ta zhouba nebo možná někdo, kdo jim velí, prostě neútočí na nás všechny, protože, nebo tam ti jednotliví šéfové těch malých skupin prostě neútočí na nás všechny, protože jsme jim nějak pomohli. Ale to, když to... útočí na tebe, to znamená, že to nebude na nás všechny, ale třeba jenom na mě nějakým způsobem. To je zajímavé. Ne, že by útočí na tebe, ale on sám se se mnou bavil a říkal, že jsme jim pomohli, oni si to mezi sebou řekli, on ví, že jsme jim pomohli v tom lese. Přesně, a proto pojďme s nima. Ale na tebe nezaútočil ten, co nebyl při smyslech, to je zajímavé. To bychom mohli využít. Co se s nima? Přesně. Ty jsi jiný, Van Holdene? Já nevím, já jsem obyčejný pirát. Nevíš, jak vypadá? Vím, jak vypadá a vím, že jsi pirát. Jestli ty náhodou nebudeš taky heretik. Ruprechte. Hele, já opravdu s kouzlama, s magií a s božstvama... Jen se na tebe podívám a už se mi chce běžet do lesa pro dříví. Já se na tebe podívám a chce se mi zvracet a taky to taky neventiluju. Humor. Jo, myslím, že jsme se pochopili. Jedna věc. Řekl jsi to té výstry, jak jsem ti prosil, ohledně toho, co jsi mi říkal? Teď by byl docela dobrý. To jsem na to úplně zapomněl. Ano, víš, Vistrio, musím ti něco říct. Promiň. Borgaš mi to správně naznačil, že bych se s tím měl podělit a vlastně můžu s vámi se všemi. Víte, já od té doby, co jsme tady na území z houby, prostě mám takový divný sny a slýchávám neustále své jméno v hlavě a říká to evidentně někdo zvenku. A rozhodně to není jako když k tobě mluví maminka, je to jako když k tobě mluví někdo těsně předtím, než tě chce rozpárat na kousky. Já to zkrátím, počkej. Když nás přepadli ti vojáci u toho vodopádu, tak on se vznášel ve snu nad těma vojákama, viděl je a pak se zbudil. Na nějakých křídlech. Přesně, úplně jsem to viděl, jak Bertram, jak to poslouchá, tak už jenom tak sbírá dřevo ze země v tom lese. Povídej. A už se to tak jako připravuje tu hranici. K čemu ti to bude, že nás tady upálíš? To neřežme to, co se děje mu a jestli to můžeme nám pomoct teďka. Což by mohlo. Když na něho neutočí ani ti zakalení,
A jak může letět jako pták nad tím, co se... Ale to bylo, to varování, ale. Určitě. Kirel měl také svoje vize. Kirel je mi jednou. Jo, ale Kirel věřil ve stvořitele, k němu mluvil stvořitel Sargas, nebo já nevím, jak vy mu říkáte, světlo. Ale já žádný takový problém nemám. Dobře. Pokud budete pořád spoléhat jenom na spojení s démony a různé vaše magické čachry místo svých vlastních dovedností, nikdy se nikam nedostanete. Moje řeč, a já bych přímo zkusil kontaktovat s houbáky, nebo toho, kdo za nimi stojí, protože nejspíš má ke mně nějaký asi pozitivní vztah. Nebo z toho mi to tak trošku vyplývá, nebo se pletu? Já jsem teda jenom prach obyčejný generál 7. regimentu, ale naštěstí napadá mě ještě jedna varianta, kterou jste, jak se zdá, nezvážili. Povídej. Tihle vojáci Maedras něco taky potřebují, každý něco potřebuje. Rum? Vy pořád mluvíte o tom, že jim tu masku ukradneme, že je přepadneme, že je nějakým způsobem ošálíme. Chci se jí zeptat? Zkoušeli jste s nima mluvit? Myslíte si, že není nic, tom, co by oni mohli chtít? Víš o tom, že my nerozumíme a oni nám? Ale tamti, uprostřed, ti nám rozumět budou. A viděl, každý něco potřebuje. Že by s náma jako chtěli mluvit, nevypadalo to? Právě chcete mluvit s nakaženými. S těmi, kteří útočí na naše hranice. S těmi vy si chcete povídat. Ale s lidmi, to se vám nechce. Počkej, to jsi špatně pochopil, jo? Jakože já chápu, kam ti míříš a rozhodně to je jedna z možností. Prostě se s nima zkusit domluvit, oblafnout je. Nemusíš oblafnout, oni něco potřebují. Jakože bych jim nabídl tu knihu, oni mi to dají tu masku, já řeknu, OK, tady vám ji nesu. Co nám je do té vesnice, co nám je do těch lidí, co tam leží na stolech? Nabídněme jim naši pomoc, ten klíčník. Ví, že jste silní. What the fuck? Víš, co jsme řekli tomu Skelenovi teďka, že si chceme zachránit všechny ty lidi, co jsou v té zoubě? Něco za něco. A počkej, jak mu to jako vysvětlíme? Jakože, hele, prosím tě, dej mi tu masku, my potřebujeme tu Skelenovu knihu, kterou mimochodem minimálně taky hledáte. V tu chvíli a budeme vědět, kde ta maska je. Třeba. Ale budeme taky sakra pod dozorem. Ztratíme ten moment překvapení. Přesně tak. 60 vojáků, klíčník, který nás dal na prdel předtím. Já bych teda radši zkusil tu jednodušší cestu, což jsou ti zoubáci. On nemá jednodušší důvod cesta. Zase ta vaše hereze. Hele, počkej, než začneš šílet s tou tvou herezí, prosím tě, zkus se na to podívat takhle. On nemá jediný důvod, ten okamžik, kdy mi přijdem a nabídne mu nějakou dohodu, tak tu dohodu ctít nebo nás rovnou prostě nenechat obklíčit vojákama. My nemáme na něho páku. Žádnou. Proto dohody bych se mu můžou ani fungovat, jenom když má obě dvě strany mají páky. Když mají důvody, proč se nepotrhnout, aspoň nějakou dobu. On nemá jediný důvod. Nebo řekni mi jeden jediný důvod, proč já tam k němu přijdu a řeknu, hele, já potřebuju tu masku a dám ti, a tady ti třeba prostě pomůžu tady s těmahle těma. To je důvod. Děkuju. On se tam dostat nemůže. To bychom šli proti těm principům, co jsme říkali tomu Skelenovi. Já nepůjdu. Nikde nevidím. Já nepůjdu zabíjet, já to tak neudělám, já nepůjdu zabíjet s Madrasenem a vojákama z houbu, když je chci zachránit. To je proti mojí cti a proti tomu, za co já bojuju. Tak jestli chceš, tak můžu jít sám, ale tady to dělám. Tohle nebude. Je proti tvé cti, ale paktovat se s démony je v pořádku. S jakými démony? Ukaž mi jednoho démona, s kterým se paktuju. Dívá se na tebe. Nejspíš druhý. Já jsem démon. Jestli to je démon, tak já jsem čínský bůh srandy. No, Čína neexistuje. Docela mi lichotíš, Bertrame, ale já jsem prostě jenom pirát. Tady je nejspíš normální, že jenom piráti opouštějí svá těla a lítají si nad horami. A ty jsi nesnil? To vaši lidé. Moje sny se nestávají skutečností. To je taky pravda. Kromě těch, na kterých pilně dřu. Jako například? Státce generál 7. regimentu. Podívej, uvědom si, že kdybych takhle nesnil, tak už jsme třeba všichni mrtví. Ano, démoni ti propůjčují moc. A nevím, kdo to byl, já jsem se na to neptal, nevím, jestli jsem to nebyl já sám, já nevím, rád bych ti odpověděl, nemám na to odpověď, ale každopádně, tahle věc nám prostě přihrála do karet. Evidentně to hraje s námi, pro nás. Ne proti nám.
Je štěstí, že máme společný cíl, přece jenom Zhouba je mocný nepřítel. Ale musím říct, že neschvaluju vaše metody. S tím dokážu žít. Když se kácí les. Vítaj tříst. Pak je tady možná vždycky varianta, která zkombinuje obě naše snažení. Stará dobrá dovednost říšského vojáka plížení, podpořená vaší herezí. Skvělá kombinace. Přece jenom skrýme se pod pláštěm noci a ukradněme si, co potřebujeme. To je super nápad. Konečně, rozumný nápad. Ale kde to je? Budeš prohledávat 60 stanů? Máme čas, než zajde slunce. Pozorujme tábor. Najdeme si toho, koho hledáme. A v noci, tajně, rychle, tiše. Jsem za, nemám s tím vůbec přesně žádný problém. Přesně to jsem chtěla říct, ale... jen nemám tak pronikavý hlas jako ten ty. Kritický bod. To je karma. Ten kritický bod, pane generále, je v tom najít, kde ta zatracená maska leží. A my nemáme čas. Kolik času máme a nemáme, je tady jasně vidět. Odsud můžeme pozorovat celé dění. Můžeme odsud pozorovat celé dění? Je vidět, jestli tam jsou ještě dva, dejme nebo... Dejme tomu, že bychom byli tady, jasně. Dejme tomu, že máte určitý přehled a dokážete si ten přehled zařídit. Tak ještě jsou třeba dva furt, jakoby ti... Jo, to ano. Takže když odsud vidíme, vidíme klíčníka? Tam se tak jako promená. Takhle záleží, kolik času tomu chcete věnovat, jo? Jako teď takhle s lusknutím prstu nevíte nic, že jo? Otázka je, kolik času budete věnovat pozorování, na základě toho já vám řeknu. My chceme hledat toho s tou maskou, ale pokud uděláš svoje čáry máry, tak ten klíčník pravděpodobně pozná, že tady zmaje. Nemusí. To taky nějak tak bylo. Jako a moment, záleží. Předtím svoje čáry máry dělala a klíčník věděl úplný prd. Ale jsme byli daleko. Musím být opatrná. No, už jsme skoro byli docela blízko. Když tady, tady vykouzlím světlo uprostřed tábora, tak už je to asi hodně nápadné, ale... Pokud použiju svou... Na to člověk ani nemusí být klíčník. Pokud použiju svou moc na to, abych se skryla. Pozorujme teda vojáky, hledejme toho vojáka, který má tu masku a až on někdo z nás najde, tak se prostě nějakým... Kuku! Spotkáme na nějakém místě a zkusíme mu ten ukradnout. Nemohlo fungovat. To znamená, vaše myšlenka je teď pozorování tábora a hledání muže, který má teda masku. Kolik času tomu chcete věnovat, než začnete zvažovat jinou cestu, pokud byste ho nenašli třeba? Za mě, dokud je světlo. Za světla koukat a za tmy se plížit. Ideální stav. Dobrá, takže na to máte tak hodinu. Tím pádem vy se asi rozdělíte. Nebo jinak. Budu potřebovat hod na skrývání i hod na postřeh. Můžete to ale udělat tak, že půjdete po dvojici třeba a jeden hodí skrývání a druhý postřeh. Ale pokud půjdete sami, lepší, pokud půjdete sami, tak to musíte hodit obojí jakoby každý z vás. Já mám ani jedno pořádně. Já mám plížení. Já mám dobrý postřeh. Já velice. Mám skrývání dobrý. Ty máš skrývání, ty máš plížení. Já mám postřeh a ty máš prd. No. Kdo má lepší plížení? Jsi ochoten. Takže jeden z vás by měl jít jakoby spolu, ať aspoň jeden člověk má plížení, nebo jeden z vás prostě s Michalem a jeden z vás se mnou. Jsi ochoten jít s heretičkou? Tak běžte společně a my půjdeme s Bertramem. Veď mě! Počkej, nemůžete jít vy dva, vy máte nejlepší staty. My nemáme. On má jedničku. A ještě nemá skrývání. Já myslel, že nepřítel si máš držet u těla, ale tak... Já bych tím pádem s Uprechtem. No, já nemám spolu. A tak vy dva heretici můžete jít spolu. Já nahážu postřeh. No, Bertrame, tak. Já teda si hodím asi postřeh, já mám brutal. Ano, ano, já mám plížení teda aspoň něco. A mám celkem 5. Aspoň, že nás neodhalí. Já mám 9. Nemůžu si hodit ale i na postřeh. Jsem ochotný si doplatit, dělit možnost. Říkal 9, jo? Ano. Tak ano, tak 2 body mi dej. 2 body ti dám, to si myslím, že se vyplatí. To je tvůj třetí chaos? To je třetí chaos aktuálně. Výborně, tak si čekej na těch 5. Tak. My máme na skrývání 12. Můžu si hodit i na postřeh, nebo musí on? Vy jste šli po dvojici, tak jste si to mohli rozdělit, jak jste chtěli. To jsem nevěděl. Tak to jsem taky nevěděl. Tak to hážte. Já bych házel oboje. Protože ty máš postřeh, že jo? Já Takže skrývání 12, postřeh 10. A Borgaš se sebou jen tak táhneš. Jo, já tam Borgaš je můj osobní ochránce. A vy teda máte, ty si dal postřeh 11 teda dohromady. Jo.
Jo, a skrývání zázal ty. Pět. No, že dobrá. Rozdělíte se na dvě dvojice, každá teda vyrazí jiným směrem trošku, abyste pojali větší prostor. A stane se následující. Bertram. Augenstein. Generál 7. regimentu. Tak společně s Ruprechtem vy míříte kolem vlastně tábora, snažíte se soustředit, protože jste oba, že on je voják a ty máš s tím zkušenosti aspoň trochu. A snažíte se rozvrhnout si síly kolem výměny stráží, snažíte se sledovat, jestli někdo tu masku má u sebe, jak korzujou. A přijdete na jednu věc, vlastně, ačkoliv přijde na ní Bertram, ale zase způsobem, který tím moc nedává smysl. Vy takhle kroužíte kolem toho tábora, teď jste vlezli do lesíka, jdete podél cestičky, on tak jako sleduje a najednou si všimneš, že se ze stromu uvolní lísteček, který se takhle spadne, vznese se, pak spadne mu na obličej, on si z toho obličeje takhle sebere, sklepne ho dolů a jak ho sklepnul, to je on! Tak přímo v tom směru si všimnete čtveřice mužů, která vlastně kráčí po cestě a vlastně vychází a vypadá to, že jako krouží kolem toho tábora v tuhle chvíli. Koukám uschnilý makrely a pak kdo je tady heretik, ty bláho. Na druhé straně vy dva, vy spolu číháte na opačné straně, číháte vlastně v protilehlém lesíku. Vy o něco dříve si všimnete, protože ty jsi vlastně házela dobře, že jsi dobře skryla, tak si byla schovaná v lesíčku. Všimla jsi, že tenhle ten muž, bylo to trvalo teda hodinu, všimla jsi, že zmizel, že chvilku se procházel v táboře, pak si ho viděla, jak zašel do jednoho stanu. O chvilku později z něj vyšel z tábora a od té doby o něm nevíš. Mm-hmm. Tak, nicméně zhruba v tuhletu dobu jste na podobné věci přišli jakoby společně. Ale v době, kdy ty sleduješ ten pohyb té čtveřice a ten lísteček ti plásnul do obličeje a ty se ho snažíš krejt, tak zaregistruješ, že v táboře, jak se, tak z jednoho stanu vyleze muž v barvách království, to znamená od vás. Mm-hmm. A máte společný kontakt. Teď on jakoby chvilku kouká. Teď se jako otočí. A dál pokračuje tím táborem. Já se ho snažím držet, jakože snažím se udělat kousíček dál a prostě dívat se, kam vlastně jde. Mm-hmm. Tím pádem chviličku ho sledujete. On ho sleduje, já ty. Já se držím svojí skupiny. Protože proč nesplitnout partu? A vidíš, že jakoby dojde, takhle projde kolem jednoho z těch majedrysiných vojáků. Projde u něj až příliš blízko. A potom, co projde, tak ten majedrysin voják jakoby vychází do druhého stanu tábora. Aha. Tak a míří do takového velkého stanu. Já se rychle se vrátím k Bertramovi. Mm-hmm. Bertrame, jsme prozrazení! Má u sebe tu masku? Ten v té čtveřici, ano. Ten, co koruzuje kolem tábora. Pak je asi na čase vzít si, pro co jsme přišli. Takhle onem! Zdaříš si. Ale zkusme to potichu. Jo, ty jsi prdel. Tak, jako aby to bylo zdaříši, ale bez toho, aniž bysme jim to... Nakonec, nabízí to. Nakonec, prosím. Tyhle, magor. A vy jste kde teď? My můžeme, jako já, jak jsem ho viděla, jak vychází z toho tábora, tak bych nás směřovala samozřejmě ano. Nějak okolo. Vy se pak snažíte, je to trošku komplikovanější, no, protože jste byli na druhé straně, zjistili jste jeho stan, ale potom, co on vlastně kráčí tudy, tak vy nemáte úplně kudy. Znamená, vy to musíte obejít obráceně a doufat, že ho chytnete z druhé strany. Znamená, jakoby rozebíháte se okolo tábora ve větším okruhu. Znamená, chviličku to potrhá. V tu dobu vlastně oni jsou na druhé straně a vidí, to kam potrhá. Šli. To potrhá. Potrhá. Tak, co vy teda? Ty jsi zakřičel za říši. Ne, nahlas ne. A ten voják vstupuje pomalu do toho hlavního stanu. A tam ta čtveřice korzuje kolem tábora dál vlastně do lesíka. Jak jsou daleko od toho tábora? Do lesíka. Do lesíka je to, co jsem chtěl slyšet. To znamená... No, po cestě směrem jakoby tam, odkud jste tehdy přišli. Jak jsou teďka daleko od tábora? Od tábora jsou přibližně tak 70 kroků. To není moc kroků. Od hradby, ale od hlavní brány už je to třeba 250, 300. Oni jdou do toho lesíka, pojďme přepadnout v tom lesíku. Teď, nebo nikdy, no.
já bych udělal. Aha. Je to teda risk jako prase, ale ta situace není dobrá prostě. Rychlým krokem se tam pokusím k ním dostat. Ze země zeberu kámen. A jako pokusím se přiblížit co nejblíž. Uh-huh. Zkusím tě jako kinout. Fight! Hele, jsou čtyři, my jsme dva, máme výhodu. Máme mě. Ve chvíli, kdy oni jdou, aha, tak já hodím ten kámen na druhou stranu, než jsem já. Dobře. Aby on dopadl a oni se podívali tím směrem. Jasně. A ve chvíli, kdy oni se podívají tím směrem, tak tam vlítnu. To znamená, chápu to tak, že jste se chvilku přibližovali. Mhm. Tím pádem prosím skrývání, ale. Asi oba. To zavání chaosem. To zavání nejen chaosem, to zavání smrtí postavy. Ale my jsme fakt ve špatné situaci teďka. No? Nechci cípnout takový. Nemuseli jste, no. Kolik? Pane bože. Skrývání, nějaké plížení nebo něco takového? No, plížení je dobrý, no. To je nějaký 4. Ruprecht ti nepomáhá. Na druhou stranu, ty si teď zmistrně zvládnul to plížení. Ty jsi ho ve skutečnosti musel nechat kolo za sebou. Já jsem zvyklý. Jinak to nešlo. Ty jsi teď hodil kritikál, to znamená, hodil jsi to nejlepší, co tam můžeš. To znamená, oni jste šli spolu, ty jsi ho jakoby prakticky za to táhl za sebou, tak abyste šli podél nich, ale on v jednu chvíli dělal takový rachot, že jsi ho musel znamená připlásnout na zem a to jeho stojí kolo. Mm-hmm. To znamená, on bude reagovat až později kvůli tomuhle. A ty v tu chvíli teda už pak házíš ten kámen, ale to vlastně v místě, kde sice z tábora vidět je, ale mají to dost daleko. V tu chvíli teda házíš kámen, oni se skutečně obracej, i když počkej. Na to se nemůžeš vytrénovat. Můžeš? Oni se tři obrátěj, ten čtvrtý ale zůstává a opak jako spíš sleduje tu cestu, ale je v daleko větší připravenosti. Jsme ty tři naprosto, tak jak shodil kámen, tak tam úplně šli hlavou. Tohle bude hodně tvrdé. A já teda asi poprosím Insku, protože nic jiného mi teď nenapadá. Vy jste v tuhle chvíli... Já bych měl jakoby s tím překvapením minimálně, když budu na jednoho z těch tří. Mm-hmm. Tak si myslím, že bych měl snad být schopný mít první. Já. Ty máš každopádně první kolo, to jako beze sporu. Já teď řeším pasivní aktivní obrany. Vy dva jste docela daleko. Vy nicméně na druhou stranu jdete obráceně, jak jsme řešili, že tam jiná cesta nebyla, to znamená, jdete jim, kdo ví, jo. Vy teď jakoby se snažíte dostat na to místo, kde očekáváte. Otázka, kdy. Já se teda hodím. Dobře. Můžu to psát. Každopádně moje iniciativa, ano, co tvoje? Jmenuji iniciativa, já přemýšlím, jestli bych jako spalil adrenalin na rychlý úder, ale to asi není v iniciativě, že? To mi moc nepomůže. Ne, dobře. Na iniciativu 5. Jednička. Aha. A ten první útok teda je 12 plus 1. Ty máš kolik? 2. Dobře. Ty teda vybíháš, házíš ten kámen, perfektně. Oni se vlastně otáčí a ty přibíháš k ním. Jdeš po tom, co stojí zády, nebo stojí? Jo, po tom, co stojí zády, chci mít výhodu. A říkáš 12 plus 1, 12 jo? Plus 1. Dobře. Mít výhodu, proto byl celý ten manévr. Okay. Potřebuji aspoň jednoho vyřadit dřív, než začne bitva. A i pak to bude šit. Dobře. To je útok ze zadu, ještě navíc on netuší, to znamená, tam máš ještě bonus zranění, kvůli tomu, že právě mu jdeš do zad. To je ta myšlenka. Jakoby není to, že jo, pasivní obrana, když se nemůžeš bránit někomu, koho ale relativně i vidíš třeba, protože už na to nemáš čas. Tohle to je fakt útok ze zadu. Ten, co se jako na tebe koukal, tak to zaregistroval, že si vyběh, prostě vyřítil si se z lesa, na druhou stranu ten úder, prostě ty seš profík, takže mu jde na krk a skutečně jakoby popravíš prakticky vzato. Škoda, že jsme to nezvládli oba, tyjo, to by bylo pak super easy. To znamená, on se hroutí k zemi, ale nicméně ty jsi se vlastně musel dostat vedle toho vojáka, který teďkon dával pozor. To znamená, on už v tomhle dalším kole bude hrát normálně. Je to jasné, že to nebude příjemné teď. To znamená, on okamžitě útočí, protože on tě viděl už jakoby přibíhat. Oh shit. Jako 10, no. 22. 22 je dost. To nedoplatím, nemám možnost. Tím pádem za hodně. Takže za 12. To je za 12. To je něco jako... Asi počím tušku. No. Byl nečekaný dějový zvrat. Ty jsi tam přiskočil, vyloženě si toho jednoho popravil, ale opravdu si nepočítal možná trochu s tím, že on jak dával pozor, tak jenom naprosto instinktivně se otočil s tím mečem, který zrovna držel, nebo který se snažil tasit, a vlastně jak se točil, tak ty jsi mu do toho vběhnul a on měl kliku.
obvykle kliku míváš ty, teď měl on. On prostě při tom tasení jakoby se chtěl začít spíš bránit, ale ty jak jsi přiskočil k jeho kamarádovi, tak on tě prostě normálně vzal a Petr tě vzal tady přes bok, tam se ti otevřela rána a každý kolo budeš ztrácet život ještě, protože začínáš krvácet. Udělám hluk, no. Teď už je heretička. Ne. Každopádně začíná další kolo. Já mám pětku teda, nevím co mají. Ty začínáš. Udělám hluk. Toho, co mě teďka zařízl, tak já ho seknu. No. 6. No, jenom 1 6. Pťu. 15 plus 1. 60. Aha. Stále žije? Stále jo. Ty ho trefíš, on blokuje. Nicméně ty mu čepelí ve vojenský fintičce sklouzneš po čepeli a snažíš se ho jakoby seknout opět do krku. Nicméně už to nemá takovou razanci, to znamená ona mu přesto sklouzne, ty ji vlastně krásně vykreješ, posvezeš se po ní a zraníš ho na krku. Je to silná, těžká rána, ale není smrtelná. Okay. On začíná krvácet ten člověk. Tím pádem Rachtan ještě vydrží chvíli. Já tak trošku doufám, že je tam se mnou Ruprecht. Mm-hmm. A že to tak nejsou když další... mě tam přimáčkl někde k zemi, já se teď zvedám, vole. Že to nejsou další stromořezy. A ještě s Rachtanem vydržím. To doufám. Budou Bertram řezy, tohle. To budou, no. Kolik máš životu? No, nemoc, no. 22. Dobře. Ústup. Existuje taktický manévr jmenující se ústup do předem přístroje. To mají válečníci, oni Rachtanoví válečníci nejsou až tak dobří na tenhle typ akcí. A pokud se žumří, tak ne. Ono to má jméno Rachtan už ve jménu, víš co? Což nezní jako něco tichého. Ty jsi hodil 6, že jo? Já jsem hodil 6, no. Tak nezapomeň, že se ti teď aktivovala. Ty vlastně, jak jsi hodil tu 6, tak se v tobě aktivuje tvoje nitro najednou. Ty máš pocit, že teď zvládneš spoustu věcí. Já ho můžu doklepnout. Ty máš vlastně teď dvě možnosti. Buď, a můžeš to udělat kdykoliv během souboje, buď, a to je totiž ten náš modul bonusový, buď můžeš to použít v reakci po tom, co tě někdo zraní, aby si mu způsobil K6. Zranění, plus 1, myslím. Jedna K6. A nebo to můžeš udělat tak, aby si okamžitě udělal další útok, s tím, že se pohneš. Já mu ho dám. O nějaké množství a máš to útok minus 3, ale riskuješ, že se nebudeš moc pohnout, pokud to nehodíš, pokud nepřehodíš. Já mu ho dám, to musí dopadnout. Kouzlo. Tak si shodí, jestli se ti to sešle. Hele, jednička není dost. To není dost. To je ta platba, víš, ty jako všechny štěstí a podobné sranice. To znamená, ty zhodil dohromady... 3. To znamená, to bys to nepustilo. Ty jsi se aktivoval, vidíš ten cíl, chceš se rozeběhnout, ale bohužel si to nespracoval tak, jak jsi potřeboval a zůstáváš stát a příští kolo se nemůžeš pohnout. Můžeš bojovat, ale nesmíš se pohnout z místa. Já vím, bohumile, já vím. Tak, každopádně oni hrajou teď oni. A já na to jenom koukám. Ne, kecám, kecám, hraje Ruprecht. No, haleluja. No, už můžu. Pecka, paráda. Já bych s dovolením prostě... Měl by hrát současně, takže. Spalil adrenalin, abych tam prostě co nejdřív a co nejrychlejc přiběhl, protože vidím to, co se tam jako děje, tak tam chci prostě naběhnout se zuřivým útokem prostě jak velká voda, jo. Těsně minout tady tohle toho mamlasa, co se tam nechal zranit a zautočit... naběhnout jakoby štítem do toho jednoho a druhého brát rapírem. Prostě, možná i vlastně tak trošku jako zastrašit a na sebe nabrat prostě. Než jako se natlačit vedle něj. Prostě jako... Tak jo, ty prostě. Jsi spal adrenalin. Výborně, ty teda pálíš adrenalin a dostáváš se mezi ně, tím pádem můžeš mít normální útok. Super, pecka paráda, já mám 3 útoky za 2, takže 2 útoky. Jasně. OK, zaměřuju se na útok. Takže beru prvního prostě štítem rozběh do něho přímo to štít, takhle. Rozumím. Super, to je přesně to, co potřebuju. A je to... Já ti to přesně řeknu. Kolik máš štít, nebo kolik můžu počítat jako štítu? Jako kdybych počítal s tím rapírem? Jako rapíra štít, nevím. Ber to jako rapír minus 2. Jasně. Takže to je nějakých 16. A ten druhý, to je s tím rapírem. Ajajajajaj. Tak to je... za 15. OK. To jsou jiné bomby. Ty jsi útočil do toho člověka, ale vlastně taky, že jo? V tomhle jestli kole. To je ten samý. Jo, je to ten stejný. Tak to asi jo. No, za 15 jsi říkal. Mhm. Už má jenom základní obranu. Tak. Situace je taková, že vlastně ty tam vbíháš,
vidíš, jak Bertram vlastně se snaží zautočit na toho, který šel po něm, který ho zranil masivně na boku. A vlastně tam jsou ještě druhé. Ty tam skočíš tím štítem, nabereš toho jednoho, toho zraníš vlastně hranou, on snaží se odstrčit dokonce i ono ho to opravdu povalí, on se skroutí, snaží se to rozdechat. Navíc on se totiž otáčel zezadu, takže ty, jak jsem mu vrazil do boku, tak ho to extrémně rozhodilo. A toho druhého, na kterého on už útočil, tak ty vlastně přibíháš a podáš ho jakoby v tom pohybu tím štítem, vlastně před kterým ti těsně on zautočil, stáh se, ty si tam vběhnul, narazil si tohodle a toho druhého, tak podáš vlastně tímhle způsobem. Mm-hmm. To znamená, on se vlastně kryl, byl zraněný do krku, následně ty si vlastně prorazil tím štítem i skrz něj dopředu, aby si srazil toho druhého a tohle si prostě seknul a tohle už nestihl rozdejchat, padá k zemi. Na druhou stranu, jelikož jste hráli současně, tak on ještě stihl útočit na Bertrama. Okay. Oni a zároveň šli... se u toho ještě ozývá: skvělý útok, Ruprechte, jen tvá práce nohou je trošku ledabilá. A u toho odrážím ty útoky. Každopádně tenhle ten šel ještě po tobě. Shit. A to je za 14. A tu obranu oni nemají teď, protože jsou daleko. To mám za 2? Víš, to plus. Jasně, vím. To je za kolik? Za 2 to mám. To máš za 2, aha. Tak on vlastně, jak je potom, co se ho zranil, tak ještě než tam proběh Ruprecht, tak tam si ještě švihnul tím mečem. Možná to pro něj potom bylo citelný, protože on mu vlastně, on ti trošku jako škrábnul, nebo šel ti vlastně po zbrani. A on mu pak Ruprecht to vzal i s tou rukou, takže mu tam vypadla zbraň a pak ho teda dorazil. Ten druhej, kterýho ty si srazil, tak se zvedá, bude na tebe útočit s mírným postihem, ale jde po tobě, protože jsi tam teď nejblíž. Okay. A on úplně teda nemá úplně jako na výběr. Za 11. Jasně. Za 11? Tak, ale ne. Jak říkám, otáčel se, takže tam musím hodit, jo, vzhledem k tomu, že já v rámci rozmážnosti mám plus, ale vlastně i minus. Jo. Takže je to... 5, 6, 8, 5. Hele, 9. Takže to máš za 2. Mhm. On teda vlastně v té otočce aspoň... Oni vypadají, když takhle nad tím pak přemýšlíš, přestože to byl překvapivý útok, oni šli to do zazadu, otáčeli se, máš pocit, že jsou opravdu školení válečníci. Mm-hmm. Že ten výcvik prošli, ono, jestli jsou na výpravě dobyvační do nebezpečného území, tak asi něco zvládají, to znamená reagují rychle. Reagují rychle, než jsi zvyklý. Takže musel si ustoupit, musel si spálit trošku svý výdrže, abys odvrátil ten útok, který proti tobě šel, který si ale vykryl. Jasně. To okay, už bohužel, okay. Ale zezadu útočí ten třetí, co je ještě naživu a útočí bohužel teda do tebe, protože jsi mu nejblíž a jde ti vlastně dozad, protože ty jsi ho viděl, zaútočil si, stahuješ se, aby se skryl. 6. Ty vlastně už nemáš aktivní obranu, že jo? On hodil 2, takže 12, takže to máš za dalších 6. Auč. To znamená, ty jsi mu teď vydaný na milost a nemilost, stahoval si zbraň, snažil se si, že v druhý máš pistoli. To znamená, snažil se si dát aspoň pod sebou a zkoušet ukročit. Ale tam, kde jsi to čekal, on nemůže se hýbat, protože tě vlastně paralyzovala ta tvoje schopnost, která si nepovedla, tak on jakoby útočí zase. Není to zranění krvácivý, to znamená, on tam ten meč skutečně toho tam dostaneš, on ti do něj praští, nicméně on se ti zlomí a zasekne se ti vlastně do zbroje, což tě stojí spíš extrémní vyčerpání. Který prostě, když bude takhle pokračovat, tak tě už pak jenom dodělá, že jo, někdo, protože už nebudeš mít sílu vlastně ani stát na nohou. Tak, a v tu chvíli končí tato masochistická skrumáž. Ale co je zajímavý? Nejím tam to masku. Aha, že nikdo z nich, asi jak jsou překvapení, nikdo z nich nezakřičel. Aha. Takže jsou sice zkušený, ale zdá se, že byli opravdu překvapení. To znamená, nestihli to v tomhle kole. Bohužel, nebo jsem si na to nespomněl. To je ta druhá varianta, ale pojďme se držet toho, že to neudělali záměrně. Tak, začíná další kolo a začíná opět Bertram. Ty musíš stát na místě. Musím stát na místě, no. A máš další chaos mimochodem. Za co? Za to, že jsi použil schopnost. Že to máš čtvrtý. Ale ona se nepovedla. Já vím, to nevadí. Otáčím se na toho, co na mě útočil zezadu a pěkně z vrchu použiju 2 adrenaliny, zuřivý útok. Oni jsou oba dva teďka nezranění, co nám tam zbývají. Ne, ten jeden, co stojí vlastně proti Ruprechtovi, tak ten dostal tím štítem. Jako velkou ránu. Tak já ho zkusím vyrazit. Mečem. Zuřivý útok, plus 3. On se ti brání. To klidně může. 16, plus 1. Aha, on, jasně. Ty ses vlastně pokryl dole. Ty bys to zdržel tady. A ty jsi viděl, jak on vlastně útočil proti Ruprechtovi. To znamená, on vlastně útočil z té druhé strany. Ty tam vidíš příležitost, takže se tam nacpeš ramenem a vezmeš ho takhle hezky z boku. Do místa, kde on vlastně na té druhé straně tu zbraň nemá, žádný štít na té hlídce, což je divný. Asi měl, ale nestihl ho sundat.
To znamená, on šel vlastně do té druhé strany, než on má svoji původní zbraň a vlastně ta šla teď do Ruprechta. To znamená, ty ho tam udeříš takhle pod ruku, vytryskne krev, on padá k zemi a tohle vypadá, že jako nedal. To je vše. Rachtan v tuhle chvíli nehraje roli. To se asi nehodí úplně. Myslíš, když tě mám takové... Hrajete vy dva společně. S tím, že já s tím posledním počítám, pořád mám aktivní obranu. Rozumím. Jeden adrenalin spotřeboval na rychlý úder, což je plus 5 k iniciativě, čímž bych měl útočit před ním. Dobře, to můžeš. Jo. A jak tohleto, tady tenhle tu krásnou finesu prostě udělal Bertram, šel tam, tak já se na Bertrama nalepím a v podstatě jakoby obtočím se kolem jeho zad, takže se dostanu jako za jeho záda, takže jsme takhle vlastně na to. Aha. Tam mám před sebou toho nepřítele a udělám si prostě, jenom si přeskočím a takhle ho zamířím mu prostě přímo na obličej. Hoď mi akrobaci. Jasně. Hoděníčku. Budu se snažit, pojď, to máme nějaký... Cítě tam, pojď, kámo. Aspoň něco, hele, 8. Takhle jsem si zrovna řekl, že je oprava, takže máš 0. Jakoby bonus do útoku, ani nemáš ale minus, takže... Se ti to povede, on se obtočíš se, jenom ti to nevygeneruje ani výhodu, ani nevýhodu. Fair enough. Ale útočíš. OK, tak jo, jdu a soustředím Bylo se. Bylo to působivé, ale on to čekal. Nebo vlastně. Spíš se z těch připravit, že to trvalo moc dlouho. Jo. Ale... V pohodě, takže tam mám jenom jeden útok, já se soustředím na ten útok, chci ho prostě jednou ranou sundat, takže to je plus 3. Máme to nějakých krásných... Chci hodit. Plus 3 je 13, tak já jenom z čeho jedem, tak pojď. A je to za 18. Jo. 18 plus 6. 12. Jo, děkuju, pardon. Vidím, že jsi si vzal mou práci nohou k srdci. Jo, je to v nohách. Čeho si všimneš, je, že jak na něj udeříš, on už se napřahuje, ty jsi se adrenalinem zrychlil jenom o chviličku. To znamená, ta situace vypadá tak, že ty ho normálně vezmeš tou stranou a on se ti za stolik nebránil. Máš spíš pocit, že jak ses už dotáčel a on zjistil, že to nezvládne asi, tak naopak šel proti tobě. Jakože chtěl zautočit. Ano, to znamená, vypadá to, že ty se obtáčíš, ono vidíš v jeho očích, že on vidí, co děláš, ale vlastně v nějakou chvíli on zjevně zjistí, že nemá úplně moc naději se tomu ubránit. To znamená, místo toho jakoby přijde do útoku a jde ti po krku. Takže já útočím na tebe. S tím zvýšenou iniciativou? Já to mám tak, že mu zbyl jeden život, to znamená, on zautočí a umře. Jo. Make sense, ale v pohodě. Aby to bylo hezký, že samozřejmě. Jasně. 7. Jejda. Dobře. Je to 18. Já mám jenom 8. Tak to máš za 10. A ještě si prosím tě hoď na reflexy. Mě by zajímalo, jestli stihne tak říct. Na reflexy. Jako já třeba? A dáme ti 8, takže zkus přeji 8. What? Ani 8, že? 5! To znamená, vypadá to tak, že vy se otáčíte, on v tu chvíli teda vidí, že zjistil, že to nedá. Takže jde proti tobě, to znamená, jsem moc nečekal, ty vlastně si k tomu došel, ty jsi ho popravil, ale v tu chvíli vlastně, jak ses i na něj natlačil trochu, tak jeho kort vlastně, nebo jeho meč taky prošel, někam do ramene, no a jste šli jako proti sobě, nicméně v tom chvíli křičí POPLA! To vlastně tohle si křičí jinou řečí, takže on křičí VASEJ TO! A v tu chvíli ho probodneš, on tebe a kácí se k zemi a umírá. Byl teda shodou okolností ten s maskou. No? Myslím, že je čas vyrazit. Nekopis! Zeberu tu masku. Vy jste tohle slyšeli, to je ještě pauza, jo? Vy běžíte, abyste jim nadběhli a najednou... No, my se plížíme. No jasně, tak se plížíte. To znamená zhruba tak, ať nežeru, zhruba tak 120-130 kroků od sebe uslyšíte. Vasej to! A ticho. Teď už se neplížíme, mazej. Běžíme. No. Já tam běžím, to je jedno. Teď už. A teda hrajete vy. Co děláte? První, co beru masku ze země, jen tak ji tak jako zhrávnu tou pistolí, ale... tak ji nechám si jedna ruku, chytnu ho kolem krku, tak abych zaprvé dělám jako, že podporuju ho, ale zároveň si podporuju taky. Čas vyrazit, starý brachu. Méně slova, více kroků, pojď práce nohou, jak jsi to říkal. Ha, jsem rád, že jsi si vzal mou vítku k srdci. Jo, o tom si někdy popovídáme. Máš třeba to za další tom... dva. Au. Třeba o tom, že nemáš být úplně sám, když na někoho útočíš. A jak tak jdeme a ho se držím, tak druhou rukou beru tu vestu
a tak si chytám tu část a snažím se na ní tlačit a jdeme. Lékařství, první pomoc. První pomoc mám. Tak házej. A to je obratnost, jo? Mhm. 8. Máš to za jedna. Au. A pokračujete po cestě. No jasně. No po cestě bych asi úplně nepokračoval. Běžíme asi do lesa. Do lesa. Dobrá, tak stahujete se do lesa. Je tma. Vy teda, ty vlastně přibíháš. Už je tma. I Vystria asi. No to doufám, že je tma. Já bych udělala nějaký křídla, nějakou ochranu. Víš co, že jakmile se rozeběhne, kolik? Tak já... Kolik přízně? 12. Dobře, vybíháš za Borgašem, ty si všímáš, že vlastně se před tebou kousíček objeví zase dračí křídlo, který jakoby máš pocit, že i Vystria za tebou něco provedla. Navíc začneš cítit bezpečně. Nelečí to třeba? Aspoň někdo. Máš to za jedna. Co to je v prdeli? Vidíš, že krvácí, Ruprechte. On. A opravdu jakoby jak klopítá, tak vidíš, jak se zdříží za ten bok a prosakuje mu to. Jakmile doběhnem k lesu, nebo jako nejbližší strom prostě opřu. Ukaž to ty mamlasy, něco tady vemu, vytáhnu, prostě tohleto. No to jsi dostal pěkně. Jsem myslel, že jsi lepší voják teda. A říkám to, a mezi jenom... tady taky teče nějaká krv prostě. První pomoc. Je lepší zemřít pro říši, než žít sobecky sám pro sebe. Ale hovno, nejlepší je nezemřít. Taky pravda. Za 10. Tak, v tu chvíli už mu teda zaceluješ tu ránu, nebo zaceluješ, spíš zastavuješ krvácení tak, aby ty si ztrácel životy. V tu podobnou dobu oni dělají hluk, jo? To znamená, vy, když se přiblížíte k té cestě, tak dokážete se docela dobře donavigovat. Možná měli přestat dělat hluk. Oni dělali hluk, navíc on furt mele, jo? Takže... Já vidím. Jo, ty navíc vidíš a slyšíš ho. A jeho taky. To znamená, vlastně přibíháte k ním, vás obejmou dračí křídla a ve chvíli se to stane, tak z toho tábora uslyšíte. A pravděpodobně z brány právě vychází jednotka, která míří směrem k vám. V tu danou chvíli s tou jednotkou odlétá kamera. A vy sedíte zkroušení v lese, dva zakrvácení válečníci s maskou sedí opřený o strom a vy jste k ním doběhli s křídlama od stvořitele. Zatímco se celým prostředím a celou touhletou zemí ozývá. A vy víte proč. Zvonečku. My děkujeme, že jste sledovali 6. epizodu kampaně Život za maskou. Zmáčkněte ten zvoneček, co jste právě slyšeli, protože to znamená subscribe, který potřebujeme pro náš YouTubeový kanál, aby rostl. Kdo se dodíval až sem, dejte like, že jste to zvládli, že jste to vydrželi. Protože dát like a komentář je mnohem lepší rozhodnutí, než to, co jsem teď udělal já.